Krásný den, já vás vítám u nového vlogu. Opět zase takhle z domácího prostředí v domácím outfitu. Nicméně dnes mám na sobě svoji úplně nejvíc oblíbenou mikinu. Já jsem ji dostala od Ludvíka a když jsem ji uviděla, tak jsem věděla, že my dvě patříme k sobě. Za prvý je černá, což je moje nejoblíbenější barva, a za druhý ten nápis New York. Já nevím, jestli to o mě víte, ale můj úplně největší cestovatelský sen je podívat se právě do New Yorku. Takže úplně lepší dárek jako nemůže existovat než černá mikina s nápisem New York. Takže takový příběh jenom na úvod mě napadl, když jsem vlastně na kameře viděla, že na sobě mám tu mikinu, že vám to takhle musím říct. No, nicméně, my jsme doma, protože Nikolásek byl na očkování, tak se snažím mít takový jako klidnější režim, řekněme, nechci úplně ho tahat ven, protože venku není ani úplně ideální počasí. No a říkala jsem si, že tak nějak si budeme hrát, číst, pustíme si třeba nějakou pohádku a spíš budeme doma, aby byl co nejdřív fit, protože docela i tak jako během dne pospává, což už u něho úplně neznám, takže jde vidět, že ho to chudáčka asi trochu zmohlo. Takže jsme takhle doma. Já jsem využila teďka chvilky, kdy si takhle jsem mohla zapnout kameru, sednout si a pozdravit vás u nového vlogu, ale samozřejmě je i něco, co bych vám tady chtěla ukázat a co mi udělalo jako obrovskou radost. Před nějakou dobou mi na Instagramu napsala jedna z vás, Ivetka, že sleduje naše vlogy a že se jí to jako moc líbí, líbí se jí prostě ta tvorba, to, jak energie ze mě jde nebo z nás jde, a že Nikolásek je úžasný a jako, že s Ludvíkem prostě nám to tak jako dohromady hraje, jak se říká, no a že by nám chtěla udělat radost a poslat nám takovou nějakou drobnost a dárek. No, já se přiznám, že já jsem z tohohle tak jako vždycky hrozně v rozpacích, protože nechci, aby kvůli mě si lidi jako dělali starosti a museli věnovat nějakou jako energii, čas, finance a tak dál, prostě jako do mě. Nicméně udělalo mi to samozřejmě jako velkou radost a domluvili jsme se teda, že Ivetka bude tak hodná, ty dárečky nám pošle. A já bych vám je tady hrozně moc chtěla ukázat, protože mi to udělalo fakt obrovskou radost. Mám už je tady několik dnů a i prostě přesto jsem pořád z nich úplně jako hotová a jsou nádherný. Přišla mi takováhle úžasná krabice se zlatýma hvězdičkama, no a já bych vám teda ukázala, co bylo vevnitř. Na úvod bych chtěla říct, že mi přijde úplně neuvěřitelný, protože my se vlastně osobně jako neznáme, že jo, my se známe jenom takhle, jako že jsme si psali prostě přes Instagram, nebo že teda natáčím takhle na YouTube na vlogy, ale jak dokonale mě zná, to je úplně neuvěřitelný, protože byly tam jakoby dvě skupiny takových dárečků, jeden byl pro Nikoláska a ta druhá skupina byla teda pro mě a to byly brože. Prostě Ivetka psala, že je taky obrovská milovnice broží a že je to něco, co je jí jako blízký a že ví, že já je taky miluju a že by mi teda nějaký chtěla poslat. A já bych vám tady chtěla ukázat, jaký nádherný skvost mi poslala a mám z nich obrovskou radost. Protože nejen, že teda vybrala brože, ale i brože, které prostě jsou mi blízký, který jako mně se líbí a který bych si vybrala sama, a to mi přijde naprosto úžasný. Brož, která mě naprosto, já bych to říkala u každý, takže to nechci jako opakovat, ale přiznám se, že tahle ta brož mě úplně odrovnala i tou barevnou kombinací, tím, jak vypadá, je prostě úplně dokonalá. Já doufám, že se zaostří už, Je fakt jako nádherná, je to brož, kterou bych si vybrala i já sama a to zpracování je úžasný, i ta barevná kombinace a je to prostě krásný. Já vám tady potom dám přiblížený záběr, ale chtěla bych vám je takhle aspoň jako ukázat, že potom tady mám takhle dvě brože, které jsou takovýhle jako květinový. Tahle ta je velmi, velmi podobná, jestli si pamatujete tomu prstínku, který jsem ukazovala, ty velké květy, ten prsten, měla jsem ho podle mě, když jsem vám ukazovala moji sbírku broží. Takže to je taky úplně úžasný. Pak brož, která mě totálně jako odrovnala, protože tady jde vidět, že opravdu jako Ivetka mě zná a ví a prostě je to úžasný. Je brož ve tvaru těrtěnky. Já nevím, jestli to bude, Já nevím, jestli to bude vidět, doufám, že jo. Prostě je to brož, která vypadá jako rtěnka. Chápete to? Já, největší milovnice broží a rtěnek, mám brož ve tvaru rtěnky. To je prostě úplně dokonalý. No, potom tady mám tři takhle brože, které mají vánoční tématiku. Doufám, že se mi podaří je takhle nějak jako dát k sobě, abyste se mohli taky kouknout. S takovouhle nádhernou vánoční tématikou. Je tady vlastně takovejhle sobík a potom takhle taky vánoční tématika. Doufám, že to jde vidět. No a pak mi poslala ještě jednu brož. Ano, opravdu, dostala jsem tolik broží a to takovýhle nádherný srdíčko.
No, takže opravdu jako ještě jednou chci strašně, strašně moc poděkovat, protože mi to udělalo ohromnou radost. Už přesně vím, jakou brož si kdy vezmu. Hned první mě teda napadla ta brož s tou rtěnkou, že vím, při jaký příležitosti si ji jako dám. Takže nevím, já mi prostě dochází slova. Děkuju strašně moc, udělal mi to obrovskou radost a už se těším, jestli je dám do svých pořadačů a pořádně je vynosím. No a druhý dárek, který nás rozsekal úplně jakože mě i Ludvíka, protože sice je to dárek pro Nikoláska, ale obáváme se, že ho Nikolásek asi nikdy nedostane, protože jsme úplně z něho vyřízení, je tenhle ten ručně háčkovaný medvídek. Chápete to? Prostě ručně háčkovaný medvídek. Podívejte se na tu nádheru. To je úplně neuvěřitelný, ještě jak má tu mašličku handmade, má takhle prostě dokonale udělaný gaťátka, takhle tričenko, košilku, je fakt prostě nádherný, je fakt nádherný. Takže to je dárek pro Nikoláska, ale jak říkám, asi si ho nechám já. Je to něco, co já strašně jako obdivuju. Mně to přijde úplně neuvěřitelný, protože já sama jsem se hlásila na uměleckou školu a ze základky jsem potom chtěla nastoupit na uměleckou střední, takže jako tvorba je něco, co je mi blízký. Hrozně ráda jsem malovala nebo nevím, tvořila různě z korálku, dělala jsem náramky, taky jsem zkoušela teda háčkovat, ale prosím vás, vůbec ne na téhle úrovni, nebo třeba teďka dělám videa, prostě jako tvořit je něco, co je mi jako blízký a co mám moc ráda, takže obdivuju každýho, kdo jako to umí a kdo umí něco jako rukama prostě vytvořit a musíte uznat, že ten medvídek je naprosto dokonalý, ještě vám ho jednou takhle ukážu. Takže to mi udělalo fakt obrovskou radost. Takže bych ještě jednou chtěla takhle strašně, strašně moc poděkovat, protože jsem z toho úplně dojatá a no nemám slov a děkuju moc. No a druhá taková věc, o kterou se s váma chci podělit, tak je takový jako, nevím, vtipný okamžik, nebo nevím, jak to mám jinak nazvat, protože já jsem před nějakou dobou Nikoláskovi objednávala základní kusy oblečení, nějaký bodíčka, tepláčky a tak. To vám tady chci ukázat. No a moje máma mi nějak jako volala, říkala, že teda neví, co malýmu koupit jako k narozeninám a že má pocit, že hraček má jako hodně a že teda jestli by mu nedala spíš nějaký oblečení. Tak jsem říkala, že to je úplně skvělý nápad. Jsem moc ráda, že s tím takhle přišla a navrhla to, protože fakt jako hraček má miliardu a to oblečení, no znáte to, něco se zničí, děti hrozně rychle rostou, pořád vlastně kupujete nový a nový oblečení a jako za mě je to mnohem teďka jako lepší dárek, než vlastně kupovat další třeba a další zase kusy jako na hraní. Takže já jsem byla moc ráda. No a co mě na tom jako přijde vtipný, protože vám tady to oblečení chci ukázat, tak bez toho, aniž bychom se jakkoliv jako domluvili vůbec, já jsem nevěděla, co máma koupí nebo co přiveze, co Nikoláskovi vybere, tak vybrala věci, které totálně ladí s tím, co jsem objednala já ty základní kousky a jsou to přesně věci, které bych já malýmu koupila. Takže mi to přijde hrozně jakoby hezký a říkala jsem si, že bych to tady s váma mohla rychle prolítnout, jestli tady mám třeba nějaký budoucí maminky nebo čerstvý maminky nebo maminky od malých dětí, tak vám dát tip prostě na věci, které jsou za mě jako super kvalitní, cenově prostě dostupný a přežiju skoro všechno. Já jsem teda Nikoláskovi objednala oblečení na Lindexu, objednala jsem mu takhle tepláčky, bodíčko, bodíčko a ještě tohle samý bodíčko jenom v bílé barvě, ale to už má Nikolásek na sobě, takže to vám tady bohužel neukážu, ale snad to nevadí. Jinak já teda miluju Lindex v tom, že on takhle dělá oblečení pro malé děti, který vlastně vypadá jak zmenšení na pro dospěláky, protože takovýhle nádherný tepláky, kdyby měli pro mě, tak si je okamžitě koupím. Jinak ty materiály úžasný, proto mám i Lindex hrozně moc ráda. Tyhle ty tepláky stály podle mě něco kolem 400, ale s tím, že já jsem členkou Lindex klubu, tak mi chodí fakt relativně často 20% sleva, takže vyšly na nějaký 300, takže to je úplně jako za mě super cena. Co Nikoláskovi kupuju úplně opakovaně už od narození, jsou tady ty jejich ikonický žebrovaný bodíčka, který za mě jsou fakt jako nejlepší bodíčka, který můžete koupit, protože jsou fakt jako někdo nad tím přemýšlel. Mají takhle možnost prodloužení rukávu, kdy prostě pokud je to dítě potom větší, tak to můžete prodloužit. To samý mají takhle dole mezi nohama prostě na menší a větší dítě. Mají takhle propínání teda u krku a když jsou to bodíčka na ty menší miminka, tak mají to zapínání takhle vlastně podél bříška, abyste to nesunuli přes hlavičku, ale vlastně takhle do tohoto miminko oblíkli. Jsou to totálně nesmrtelný bolíčka, který já miluju. I když je perete pořád opakovaně, tak to na nich nejde vidět. Já jsem teďka musela asi dvě vyhodit, ale to byly první dvě bolíčka, které jsem od Lindexu vyhazovala kvůli tomu, že už tam byly takový skvrny, které prostě nešly vypadat.
vyprat. No a jinak jakoby, že by se párali, nebo byli zežmulkovaný, nebo prostě nevím, cokoliv s nima bylo, se mi nikdy nestalo. A hlavně, co já na nich teda naprosto zbožňuju a miluju. Vemte si, že Nikoláskovi teďka byl rok a i pořád má ty bodíčka, který jsem mu kupovala jako miminku, který se takhle zapínaly na tom bříšku. Já to prostě nechápu. Jasně, je to tím, že ten materiál je jako elastický, ale není to prostě umělotina, která je nepříjemná, který prostě by ty děti dráždila. Nikolásek jako má takovej, není úplně asi atopik, ale prostě má takový občas jako ekzém po tělíčku, takže já si extrémně dávám záležet na tom, co jako na něho oblíkáme. A můžu fakt tady za ty bodička dát ruku do ohně, takže takový tip. Tady tohleto žebrovaný podle mě stojí 300, takže já jsem ho koupila za nějakých 250 korun. Tohle je taková krásná jako smetanová barva, ale mají samozřejmě různé barvy. No a poprvé jsem koupila právě dvě tyhle ty bodička, takovýhle jako teda modrý a bílý, který už jsou více jako tričkoidní, ale ten systém je pořád stejný, nebo ten smysl, můžete si takhle ohrnout na rukách, má to prodloužení právě mezi těma nohama, zase zapínání teda takhle u krčku a ten materiál zase je naprosto úžasný, takže jsem zvědavá, tyhle ty mám fakt poprvé, takže uvidíme, až je vyperu, v jakým jako budou stavu, ale minimálně tady ty žebrovaný jsou fakt úžasný. No a teď, co je vtipný, jo? Tak to jsem jako malým objednala a přijela máma, koupila toho teda miliardu. To až úplně jsem koukala. No a podívejte se, jo, tak barevná kombinace, kterou jsem vybrala já a barevná kombinace, se kterou přijela moje máma. Lindex. To je prostě úplně neuvěřitelný. A hlavně přivezla žebrovaný bodíčko. Takovýhle nádherný béžový žebrovaný bodíčko. Fakt jako úžasný. Jediný rozdíl je, že jakoby ty vroubky jsou takový silnější, jinak je to naprosto ten samý princip. Takovýhle nádherný hnědý tepláčky. A pak takovouhle krásnou, krásnou modrou košili, podívejte se. No, prostě nádhera, nádhera. Takže to jsem si úplně musela smát, že když se podíváte, tak to oblečení je úplně vlastně ve stejných jakoby barvách a tónech a no, je to prostě vtipný. No, potom máma přivezla ještě další kusy, tak vám je chci jenom už tak jako v rychlosti teda ukázat, vás úplně nezahltím, ale takovýhle nádherný, nádherný, klasický prostě žíhaný tepláč, který jsou podle mě ze Spencera. Pak takovýhle nádherný modrý tepláčky s béžovou šňůrkou, takže zase to pro všechno nádherně sladit. Z těch byl úplně vyřízený Ludvík. Úplně dokonalej svetřík. Doufám, že jste připraveni. Podívejte se. A ten je podle mě taky ze Spencera. Jo, ten je taky ze Spencera. Fakt úplně dokonalý, nádherný. Nikolásek je totiž blondáček, že jo, a mám modrý oči, takže jako modrá barva, tady ty béžový, nebo prostě krémová, nebo tmavě modrá, fakt mu jako všechny odstíny modré strašně moc sluší, takže jsem mega ráda, že máma zůstala tady v těch odstínech. Takže to je ještě nákup ze Spencera. A ještě nekončíme. Ještě vám chci ukázat dva nádherný kousky, který, proč mi to zase přijde vtipný, jsou z Benettonu. Já tady prostě pořád mluvím o tom, jak svetry miluju z Benettonu, vlna, kašmír, nevím, tohleto, moje oblíbená značka. No a Nikolásek dostal teda z Benettonu takovouhle nádhernou, nádhernou modrou kostkovanou košili. Jako musíte uznat, že to je fakt nádhera. Já se tak strašně těším, až si to oblíkne. Fakt je jako úžasná. Takže to je takováhle modrá, krásná kostkovaná košile. No a pak dostal takovouhle z Benettonu nádhernou, tmavě modrou prošívanou bundu s kapsičkama. A to jsme taky s Ludvíkem naznali, že kdyby to bylo v dospěláckém, tak si okamžitě kupujeme. Takže ještě takovouhle nádhernou bundu. No, takže jsem vám to jenom chtěla ukázat, jaký prostě nádherný kousky máma vybrala a jak ten šatník vlastně, když ho takhle vezmu, doufám, že se mi to podaří, tak vidíte, že je to prostě všechno tak nějak jako laděný do podobných stejných barev a to je něco, co jako mě se hrozně moc líbí. Já se přiznám, že moc nejsem na takový ty jako velký nažehlovací obrázky, autáky, nevím co, prostě miliardu pestrobarevných věcí. Nemám to ráda u sebe a neoblíkám tak ani Nikoláska. Takže tady tyhle ty zmenšení dospěláckých věcí jsou za mě tak strašně ťuťuňuňu a hrozně moc se těším, až mu je dám. Takže ještě tohle jsem vám chtěla ukázat. Takže dvě takové obrovské radosti, dárek od Ivetky, no a potom takovýhle nádherný dárek od mámy pro Nikoláska. No, takže to je zatím takhle všechno.
Uvidíme si vám tady nadčím, protože jsme konečně vybrali učící věž pro malýho. Byl to docela jako boj, protože jsme řešili, aby se nám tak nějak jako hodila do bytu, aby prostě byla hezká, aby ale byla i bezpečná. Na druhou stranu, aby nestála prostě třeba 5-6 tisíc, protože nám to přijde jako hodně peněz za učící věž, zcela jako na rovinu. A nakonec jsme teda vybrali, tak doufám, že teďka nějak o víkendu se nám podaří ji složit, aby už Nikolásek mi takhle mohl asistovat a pomáhat v kuchyni. No a tak nějak prostě vás zase vezmu s náma na ty běžné dny, které nás jako čekají, a uvidíme teda, co ten víkend potom nějak přinese. Tak jo, tak ode mě zatím takhle všechno a zase vám za chvilku přihlásím. Yesterday I lost the battle, trying at a castle, to keep you babe, oh, to keep you babe. Now I hurt so bad, all I feel is sad that I lost you, baby. Oh, I lost you, baby. I said goodbye with tears inside, calling out your name as you shut the door behind you. And now I wonder, why won't you come back? Krásné sobotní odpoledne, já vás zdravím. Já taky. No, takže jdeme jenom my dva a vidíte? Volný ruce. Dítě nikde. Já nemám tvůj batoh. Dítě nikde. Ludvíku, kde je máme Nikouše? V batohu. O, tak Niky, Niky. No. Ne, tak vážně. Babička hlídá, babička jo. Přijela. Je moc hodná, rodiči zase dostali takhle propustku a mohli jsme si vyrazit ven asi na nějaký, nevím, 3 hodinky, ale museli jsme se tomu s Ludvíkem smát, jo, protože... Z toho hodinu jsme přemýšleli, co z těch 50 tisíc věcí, které bychom chtěli, tak co z toho vybereme. Je to šílený, jo, vy máte 3 hodiny čas a přitom máte věci, které by prostě, na které byste potřebovali 3 dny, abyste je všechny stihli, tak jsme tak jako přemýšleli vlastně... Co má prioritu, co bychom chtěli nejvíc, na co máme energii, na co vlastně máme náladu a kam vlastně vůbec na to kafe chceme jít a nakonec teda, tak tam se něco asi děje možná na Staromáku. A kam vlastně na to kafe chceme jít, no a nakonec vyhrál teda Vnitroblok. Já už jsem tam kdysi dávno byla, když vlastně se vyhlašovalo finále Restartu s dietou, tak bychom tam měli ten gala večer, ale... To jsem moc nevnímala nic jako okolo, přiznám se, to jsem jenom jako tak někdy vnímala, co se tam děje v rámci toho gala večera, ne, jak to tam vypadá. A Ludvík tam vlastně nebyl nikdy, že? Ne, ale mně se tam líbilo, vlastně, a to nejsem botanik. Tam pouze... se bude líbit těm, co mají rádi kytičky. To... Jsem pouze milovník dobré kávy a to se tam splnilo. Takže hrozně hezký prostředí, fajn, jako lidi, taková různorodá skvadra, že? Nebo jak to jako nazvat? Opravdu jako, nevím, na mě to tam působilo hezky. Jo, nebojte se, nemusíte být skejťák, hipster, kravaťák. Je to tam pro všechny. Je to tam pro všechny. No takže to bylo, mě už bolí ruka, tak musíme se vyměnit. Mám to zjít? Takže to tam bylo fajn, tam jsme si dali kafe a i dohromady takový malý jako zákusek. Já pořád zůstávám na téhle straně. Dobře, a proč? Protože to je moje oblíbená strana. Já jsem myslela, že řekneš lepší strana. Oblíbená. A lepší? A lepší, že vypadám z téhle strany líp. Tak co? Ukaž. Co? A teď tu druhou. Tak to je velký rozdíl. Já myslím, že jo. Chápu, že zůstaneš takhle na té straně. No a takže jsme si dali kafe a malý takový zákusek jako na půl. No a teďka jsme se posunuli dál do centra, protože jsme si říkali, že se i tak jako projdeme. Já prostě centrum Prahy miluju, že jo, toho se nikdy nenabažím. Takže jsme chtěli jít přes Staromák, ale zarazilo nás, že teda tam asi nějaká demonstrace nebo něco, nevím. Tak tady to bereme oklikou, aby jsme na vás mohli mluvit. Mimochodem ještě se vrátím k tomu zákusku ve Vnitrobloku. Bylo to něco, nějaká roláda s červeným rybízem. A úplně jsem si připomněl, jak červený rybíz je dobrý. Ty počkej, tady je ta ulice, kde jsou ty návrhářky.
Tak to vám, ježiš, tak to je i pro mě překvapení. Jestli vidíte, tak tady takhle je ulice. Počkej, ne, to nevidí. Až teď, co, počkej. To je dlouhá třída. Tak, tady, tahle ta ulice, prosím vás, tak to je úplně jako mega známý tím, že jsou český návrhářky, mají ty butiky vedle sebe. Je tam Natalie Ruden, Klára Nademlínská, Beata Rajská a ještě si myslím jedna dál, ale to už nepřečtu. A je to úplně jako mega hustý. To není úplně typický, že by takhle jako čestí návrháři, návrhářky vlastně měli ty butiky takhle vedle sebe, protože to je vlastně jako konkurence, že jo? Jsem rád, že jsi s tímhle tématem zrovna obrátila na mě. Já bych ti řekl, že to je totiž velmi nezvyklý jev, který není vidět ani v zahraničí, že by zrovna návrháři té země měli takhle jako butiky vedle sebe. Mám ti o tom říct něco víc? Ano. Dobře, a můžu v jiném vlogu, abych si to nastudoval? Ne, teďka se k tomu vyjádří, jak to na tebe působí. No, prčic, ne, už tak nevím. Ne, jako to je fakt jako mega hustý, já věřím tomu, že aspoň někdo, kdo trošku sleduje modu, tak o tom právě musel slyšet, protože dřív to takhle nebylo. A pak to teda vlastně takhle, teď se mi tam blbě ukazuje, nevidím, tam, tak. Udělali to právě takhle, jakože, a přijde mi to úplně kouzelný, protože každá ta návrhářka, Ludvík už se otáčí, ty už to nechce poslouchat. Ne, já se dívám, jestli jsou návrháři i na druhé straně. Ne, jenom tam. Každá ta návrhářka vlastně má jakoby svůj styl, že jo? Takže ona je jako dost málo pravděpodobný, že Natalie Ruden bude prostě konkurence pro Kláru Nademlínskou nebo prostě Ivanu Mentlovou nebo tak. Ale prostě se mi to vlastně hrozně líbí, že když jako chcete mít jako takový zážitek. Jo, tady je Taťana Kovaříková, ježišmarja, tak ještě tady je butik Taťany Kovaříkový. Takže fakt jako český prostě ikony módy jsou takhle tady blízko sebe a můžete vlastně jít do jednotlivých butiků, které jsou kousek od sebe, když tak si jako vybrat. No úplně jsem se tyjo rozpálila, když jsem to tady uviděla. Já teda jako vím, že to takhle u sebe je, ale netušila jsem, že vycházíme zrovna ulicí a vyjdeme takhle u toho. Tak aspoň něčím jsem ti udělal radost v ten náš volný den. Jo, počkej, ale o čem jsme mluvili? Jsme měli propustku a my jdeme tam. Počkej, ještě jenom. Chtěli jsme přes Staromák, ale tam je nějaká demonstrace. Ano, 1000 myšlenek v hlavě. No, protože to už jsem vám říkala 1000krát, nejoblíbenější moje ulice, Pařížská. Tak jsme si říkali, že to vezmeme přes Pařížskou potom domů, že? No tak tím, že už se vlastně vracíme domů. Už nám skončilo volno. No. Už jsme si vypili kávu. A tím, že to uteklo tak strašně rychle, tak jsem ti chtěl udělat radost, že teda půjdeme domů přes Pařížskou. Když už si vymyslela, kam na to kafe půjdeme ty, tak abych tu cestu domů vymyslel já, tak jsem teda si říkal, že přes Pařížskou. A nevěděl jsem, že tě vemu kolem Natalie Ruden. No ale tak tady teďka, prosím, s dovolením, ano. Nenápadně, jo? Taťana. Takže, Taťana Kovaříková a podívejte se. Ta je tady, jo, tady nahoře. Tady. A podívejte se na ty nádherný šaty. Ta dělala šaty Tereze Kostkový ve Stardance. Podívejte se, jsou nádherný. Ještě tady jsou, tak tady ještě vám ukážu jedny. A že to je barva, která se ti líbí? Mega, to. Mega. Mhm. Jako tady bych si fakt jako tyhle ty hlavně se mi teda moc líbí. Tyhle. Nádherná. No, tak jsme se tady tak jako zasněli, koukli jsme se a já se omlouvám, ale já jsem úplně teďka myslím jenom na ty návrhářky, vůbec vlastně nedokážu se smolit větu. Takže jo, už míříme domů, takže kávu jsme vypili, přes Pařížskou a máma hlídá Nikouše. A jelikož je dávno po Vánocích, jestli se nepletu, tak ty jsi tam točila nebo fotila vánoční výlohy, tak možná, že tam bude nějaká změna. Možná, jo, uvidíme. Tak třeba budeš něco ukazovat. Jo, my jdem dovnitř. Kam? K Tiffanymu? Třeba. Ty chceš prstínek? Od Tiffanyho, ano. Tak, uvidíme. Tak v pořádku, takže... Ale já jsem z blbý strany. Ten vlog bude končit tím, že budu odcházet se zelenou krabičkou. S prstínkem ve tvaru té. Jo, to je, ne? No, ale tak to není zástupní prstýnek. A zástupní je v zelený krabičce? Jo, ale s velkým diamantem. Proč se směješ? Proč s velkým diamantem? Teď to může být nějaký malinký sklíčko. Tak to je jedině, že by to byl tvůj zástupní prstýnek. Tak počkej, tak my jdeme tamhle, ne? Jo, my už jdeme tady na tu Pařížskou. Tak jo, tak počkej, ještě se k tomu vyjádří, ale. No, že teda půjdeme přes Pařížskou, stavíme se... Ne, to nemyslím. Stavíme se v Nespresso.
a půjdeme domů. Co? A co ta krabička zelená? Nevím, rozmyslím si to. Jak ty? Ty? Já si to rozmyslím. Ty? Já si to rozmyslím! Ne, já si rozmýšlím, jestli ji koupím a ty si rozmyslíš, jestli ji přijmeš. V pořádku. Tak pokračujeme dál. Jo. Chceš ještě něco dodat? Ne, ukazuju, kudy jdeme. Aha, takže tak. Tak zatím ahoj. Tak já už vás zdravím z domu, už jsme z kina zpátky a já teďka potřebuju jenom rychle připravit večeři, tak jsem si říkala, že bych vám mohla dát takovej jako malej tip na to, co je jídlo, který mě provází opravdu několik let mým životem a je to taková stálice, ke který se vracím. Důvod, proč se k ní vracím, je to, že je extrémně rychlý, je moc dobrý, je jednoduchý a v lednici vydrží dlouho, takže úplně všechny benefity, které já aktuálně potřebuju. Budu si teda dělat grilovanou nebo v troubě pečenou zeleninu, která je úplně jako ideální základ pro mnoho jídel. Dneska na večeři si jí dám asi na klasický nějaký salát, myslím si, že tam mám polníček, špenát, něco takového. Dá se k tomu dát sýr, parmezán, pečený hermelín, tuňák, vejce, opravdu těch způsobů je jako milion. Nebo pokud si to takhle dáte třeba do lednice, tak vám to tam určitě dva dny vydrží a stačí potom třeba na oběd si jenom zalít horkou vodou kuskus nebo bulgur, smíchat to s tou zeleninou, dát si k tomu třeba balkánský sýr a jsou to všechno jako jídla, které jsou vyvážené, jsou prostě moc chutný, dobrý a máte za chvilku takhle hotový. Takže to je něco, co já využiju. Já tady teďka teda potřebuju spotřebovat jenom zbytky, takže tady mám brokolici, kterou teda já jako to s ní moc nepřeháním kvůli štítný žláze, nicméně zase to úplně jako nehrotím, že by to bylo jako surovina, kterou bych nikdy nepoužila. Takže když mají nějakou hezkou, nebo mají třeba za dobrou cenu, nebo na ní mám chuť, tak prostě ji koupíme a trošku si dám, ale úplně to s ní nepřeháním. Takže tady mám brokolici, cuketu, zbytek žampionů, cibuli a bramburky. Takže jsem si říkala, že to tak nějak jako smíchám, dám to na plech, na pečící papír, pokapu to olivovým olejem, dám tam sůl a mám tady právě růžovou himalajskou, tak to mám ráda. A uvidíme, si nahoru dám ještě nějaký bylinky a jenom to vlastně hodím do trouby a za chvilku bude hotovo. Takže jak říkám, není to žádný recept, není to jako prostě nějaká velká bomba, ale nevím, třeba když tápete, co si dát na večeři nebo nějaký základ, ze kterého potom můžete uvařit rychle nějaký další jídlo, tak si myslím, že za mě tohle je úplně prostě ideální varianta. Já dřív jsem si tam ještě hodně dávala papriky, ty teďka teda úplně nejím, nebo si to můžete dát třeba rajčátko, to už je jako čistě na vás, co si k tomu přidáte, ale jak říkám, já dneska dojíždím zbytky. Takže jdeme na to a doufám, že to za chvilku bude hotový. Krásné odpoledne, tak možná si říkáte, kde to jsem, kde to jsem? Nejsem tady sama, je tady se mnou zase Ludvík. Já vás zdravím. No a my jsme zrovna teďka byli v kině. Já si vůbec nepamatuju, po jaký době, pamatuješ si, kdy jsme byli spolu jako naposledy v kině takhle? Já, když si hodně zavzpomínám, myslím, že to bylo v Modřanech nějakým takovým zvláštním, na takovým speciálním snímku, který byl hodně podobný tomuhle.
Ne, jsem rád, že jsme šli, že jsme po dlouhé době strávili čas v kině. My jsme potřebovali ještě do poslední vteřiny využít to, že tady ještě stále je moje máma, která se nabídla, že si takhle ještě můžeme vyjít. A já jsem dopoledne byla s kamarádkou na branči a rovnou jsem potom se přemístila takhle do centra Prahy. Ludvík za mnou přijel a šli jsme teda do kina na druhý díl Poslední aristokratky. Já si myslím, že se to jmenuje Aristokratka ve Varu, ale nevím to na 100%. Takhle, my jsme chtěli na jiný film. Ve Varu budete i vy, když to zkouknete do konce. My jsme chtěli na jiný film, ale prostě úplně zcela upřímně chtěli jsme jako vypnout. Chtěli jsme si jako užít to, že jsme v kině, nemuset na nic přemýšlet. Já jsem si úplně teda nepředstavoval, že vypneme až tolik. Mně se to líbilo, jako člověk se zasmál, ale zcela upřímně ten první díl je jako o dost lepší než tady ten druhý. A Ludvík si myslím, že celou dobu seděl asi takhle. Ale znova, ne, párkrát jsem se zasmál, ale znova říkám, že dneska šlo spíš o to, že jdeme spolu do kina. Kdyby si měl říct od 0 do 10, kolik tomu filmu dáváš bodu? Nebudu bodovat, ale nicméně řeknu, že my jsme byli vlastně, výběr filmu byl daný tím časovým pásmem, do kterého jsme se měli... No tak to vůbec nesmíš říkat, ale kolik je... Do kterého jsme si měli trefit. Kdyby jsme si mohli vybírat podle toho, co nás zajímá, tak jdeme asi možná v jiný čas. A ten film odpovídá tomu, že je 12. Nebo byl, začínal. 12, 15, začínal. 12. Teď už je teda 14.09. Takže nejen, je to že... dlouhý. Nejen, že si nepamatujeme, kdy naposledy jsme byli v kině, ale podle mě ve 12 hodin v kině jsme nebyli nikdy. Nikdy. Ale já si musím takhle přehodit, počkej, já si přehodím takhle, mě bolí ruka. Kam to jdeš? Na lepší stranu. A něco jsem chtěla říct, ale. No takže jsme byli takhle brzo v kině, ale jako bylo to fajn, já jsem si to užila. A teď jsem fakt úplně zapomněla, co jsem chtěla říct, to je jedno. Film byl jako v pohodě, no jo, vím, co jsem chtěla říct. A ještě já jsem nechtěla do klasického kina, jakože Cinemax, Cinestar, jo, tak, jo, to je pravda. Ale chtěli jsme jít tady právě jako do Lucerny, mě se to líbí víc, já nevím, jak to vnímáš ty, jestli to máš radši nebo ne. Tak jasný, to starý kino, konec konců vlastně ty si tam natáčela nějaký věci, tak má krásnou atmosféru, je to fakt nádherný. Možná nevím, jestli tady si chceš dát teda, že zůstaneme v té atmosféře, dáme si hrozný kafe, ale... Já bych to tak viděla. Tak to udělám. Mně je tady hrozně příjemně, já si myslím, že Lucernu asi budete znát všichni, ale natočila jsem pár záběrů, samozřejmě nezačal hrát film, že jo? Ale tady tak z toho prostředí a máme ještě podle mě tak hodinku čas a nechce se mi úplně venku prší, fakt je hnusně zima, nechce se mi chodit zase prostě a pobíhat tady a hledat kafe, takže ať nenatáčím, nyní vidím. Takže jsme si říkali, že zůstaneme tady v tom prostoru ty krásný jako starý kavárny a že si dáme čaj, možná kafe uvidíme. Ale znovu říkám, jako já jsem rád za ten čas, který jsme strávili a jak jsme ho strávili a ten film vlastně je podružnej. Nebylo to dneska to důležitý, na jaký snímek jdeme. Takže jsme si to užili. Jo, já jo. Tak jdeme na to kafe. Give me love. Give me all your love, oh, cause I want you. No one else makes me feel this way. Don't know what you do. Hold my hand, could you hold my hand? Krásný den, krásné pondělí. Já doufám, že jste měli úspěšný start do nového týdne. Já jsem se teďka tady tak na pohodu sedla ke gauči, uvařila jsem si dobrou kávu, protože mi často píšete taky, že si třeba uděláte kafe nebo čaj, koukáte na vlogy, tak jsem si říkala, že si taky udělám kafe, ať to máme tak na stejno a ráda bych si tady s váma teďka chvilku tak nějak jako popovídala. Já už jsem to naznačila na konci minulého vlogu, i z názvu videa můžete tušit, že s váma chci mluvit prostě o nějaký změně týkající se konkrétně mé osoby, která je pro mě hrozně moc důležitá. Není to jen tak, že to natáčím zrovna dneska tohle povídání. Já jsem totiž chtěla zachytit opravdu ty reální emoce, které se mnou teďka cloumají, protože jsem jako hodně, hodně nervózní. Mám takový jako obavy, strach, těším se, je to všechno tak jako dohromady. Je totiž teďka dopoledne a odpoledne jedu prostě do lékařského zařízení, kde mě čeká ta obrovská změna, která se týká mýho vzhledu. Já tady nechci být úplně tajemná, takže vám to řeknu hned takhle na úvod a potom vám k tomu řeknu vlastně jako víc informací, ale rozhodla jsem se už před nějakou dobou, před několika měsíci, řešit takovou jako věc, se kterou nejsem spokojená, která mě trápí, která mě jako...
tak nějak jako vlastně celoživotně jako provází a vždycky odejde a vrátí se a tak, a kterou prostě nedokážu změnit sama. Je spousta věcí, které prostě dokážete změnit sami na svém vzhledu, můžete prostě třeba teda zhubnout, pokud jste silnější a nejste s tím spokojení, nebo můžete, já nevím, že chcete běhat, tak můžete začít jako běhat, nevím, chcete mít hezký vlasy, tak se o ně můžete začít starat, nevím, chcete mít hezkou pleť, tak to taky v rámci možností můžete zvládnout sami takhle doma, ale pak jsou nějaký takový jako větší estetický zákroky, který prostě si sami doma úplně neuděláte, a to je právě ten můj případ. No, takže na co já dneska odpoledne jdu a co tady několik měsíců tajím a řeším, jsou moje zuby. Já prostě, to je věc, která mě trápí, kterou jako řeším, vždycky lidem koukám prostě na zuby, jestli mají krásný, bílý, rovný zuby, a samozřejmě jsem si vědoma toho, že moje zuby nevypadají jako z reklamy, že jsou křivý, že prostě nejsou krásně rovný, a prostě tak nějak jsem si řekla, že nastal ten čas a že buď teď nebo nikdy. Takže chtěla bych vám říct nějak tak jako celý ten můj příběh. Doufám, že to bude mít i nějaký takový trošku přesah, že to nebude jenom povídání vlastně o té cestě, na kterou jsem se vydala, ale že třeba i vy, kteří máte nějaký trápení a chtěli byste si splnit nějaký sen, takže vás trošku třeba namotivuju k tomu, abyste si ho taky splnili. No, co k tomu teda říct? Budu asi mluvit možná tak trošku na přeskáčku, protože si opravdu přiznám, že jsem z toho docela jako nervózní a dneska odpoledne budu na ortodoncii asi nějaký 3 hodiny, takže to bude docela jízda a měla bych teda odcházet už s rovnátkama, ale to předbíhám, to vám všechno řeknu. No, já když jsem byla malinká, tak jsem vlastně, nebo malá, tak jsem chodila na ortodoncii na rovnátka, nicméně prostě z nějakého důvodu to neklaplo. Já jsem se hodně bála jako trhání zubů a měla jsem jenom takový ty nasazovací rovnátka, ty samozřejmě jako moc nezabírali. No a když teda jsem měla mít ty rovnátka napevno, klasicky ty železní dráty, tak to skončilo na tom, že já jsem opravdu měla jako penickou hrůzu za trhání zubů. Pak jsem to nějak jakoby neřešila, když jsem prostě byla, nevím, na základce, na střední, tak mi to nepřišlo nějak úplně jako zásadní, jak jsem ten defekt jako nevnímala, ale čím jsem potom byla starší, tak jsem opravdu se zaměřovala na to, že většina lidí má krásný rovný zuby, že jako většinou v tom kolektivu jsem já taková jako řekněme jediná, která třeba ty zuby má jako křivý a nejsou tak hezký nebo takový, jak by si je představovala. No a když jsem přišla do Prahy, nějaký třeba řekněme, nevím, 3-4 roky zpátky, tak jsem navštívila, objednala jsem se na ortodonci a chtěla jsem to opět zase řešit. Nicméně, jak jako kdo jste řešili zuby takhle, tak víte, že ty čekací lhuty jsou opravdu velmi dlouhý, celý ten proces trvá strašně dlouho, nicméně já jsem vytrvala. No a když jsem potom byla na nějaký ty poslední, řekněme, jako konzultaci, kde už jsem měla říct ano, jdu do toho, nebo ne, nejdu do toho, tak mi paní doktorka oznámila, že ta moje vada těch zubů je tak jako složitá a tak jako pracná, že ty železný nasazovací rovnátka bych měla, nebo ty napevno rovnátka, že bych měla asi 4 roky. Z toho poslední nějaký rok a půl, 2 roky bych měla ještě takový jako kovový, jak to říct, šrouby do dásní a tady takhle gumička by se mi srovnaly čelisti a ještě by mě museli trhat 4 zuby. No a já se přiznám, že to pro mě jako byla podmínka, za kterou jsem nebyla vůbec jako, se kterou jsem nebyla schopna vůbec do toho jít, protože v té době já už jsem měla vlastně všechny 8 venku, takže jsem měla 4 zuby pryč, už představa toho, že bych měla další 4 zuby pryč. No a v té době já jsem pracovala jako personalistka, měla jsem na starosti výběrový řízení prostě na ministerstvu a jako představa toho, že ty železný rovnátka to ještě budíš, ale že vlastně otevřu pusu a budu mi tady vidět takovýhle ty jako ty gumičky a ty háčky, za který je to zaháknutý, to prostě vidět jde a budu takhle chodit třeba 2 roky, tak ta pro mě byla úplně nepřijatelná. Takže jsem to zase tak nějak jako pustila prostě z hlavy, říkala jsem si ne, prostě tak to jako nejde. Ale pořád se mi to vracelo. No a pak nějak jako na trh přišla móda teda neviditelných rovnátek, klasicky takový ty průhledný, nasazovací. To asi všichni budete znát, jenomže tam prostě pro mě byly úplně jako cenově nedostupný ty rovnátka, že jo, v té době, kdy já jsem se o to začala zajímat, tak stály třeba, nevím, 80 000 korun a to prostě jako jsem věděla, že dát nemůžu. Takže jsem to zase nějak tak jakoby neřešila. No a teďka prostě tím poslední už během těhotenství a tak se mi to pořád prostě vracelo častěji a častěji. A já jsem právě říkala Ludvíkovi, že už to prostě, že toho mám plný zuby, že bych to fakt chtěla vyřešit.
Shodou takových nějakých okolností se mi zadařilo dostat na kliniku, kde prostě mají totální jako stop stav a neberou, a já jsem hrozně si jako přála jít někam, kde vím, že jsou to jako odborníci a že opravdu jim jako můžu věřit a že ten přístup bude takový, jaký má být, protože je to pro mě jako fakt důležitý docela tady jako ze zubů, ze zubařů, tak mám jako respekt. A hlavně ta finanční jako částka, kterou za to vynaložíte, je jako pro mě je obrovská, takže jsem chtěla, aby to bylo všechno v pohodě. No takže jsem šla na nějakou takovou, řekněme, jako vstupní konzultaci, abych se dozvěděla, jako, co mi na to řekne nějaký jiný lékař, co mi nabídne za léčbu, jak dlouho by trvala a tak dále. Setkala jsem se úplně s úžasným přístupem, opravdu jako celého toho zdravotnického personálu, a pan doktor se vlastně na mě podíval a zhodnotil, že je mi schopen ty zuby srovnat za nějaký rok a půl asi. Netrhal by vůbec žádný zub, prostě žádný trhání. A jediný, co teda zůstalo, takže asi třeba na posledních, nevím, 2-3 měsíce, možná, říkal mi, že na 90% asi ne, ale možná by mi museli právě dát ty šrouby do těch dásní a ty gumičky, aby mi srovnali tu čelist. Nicméně se přiznám, že to pro mě bylo jako tak úžasná zpráva, to, že by mi za tak krátkou dobu dokázali srovnat zuby a nemuseli by mi hlavně žádný trhat a tak dál, že jsem z toho byla nadšená, všechno mi samozřejmě vysvětlil a nakonec teda jsme skončili u toho, že abych tohodle byli schopni, tak bych vlastně musela podstoupit léčbu právě těma neviditelnýma rovnátkama. Keramický ty vůbec jako u nich nenabízí, protože nejsou úplně zastánci tady tyhle ty léčby a ty železní rovnátka ty pro můj případ jako nejsou zrovna jako vhodný. No, přiznám se vám zcela na rovinu, byla jsem z toho úplně jako nadšená, opravdu jsem jako odcházela plná jako života a toho, že se konečně vyřeší problém, který mě dlouhodobě jako strašně moc trápí. Ale zcela na rovinu, nebudu tady teda říkat jako konkrétní částku, ale ta částka za ty rovnátka je opravdu hodně vysoká, ono se to jako relativně snadno dá dohledat. Vždycky tam samozřejmě máte napsanou nějakou jako základní sazbu, která nikdy není konečná, ale když jsem to jako řešila, tak jsem si říkala, tyjo, tak když by to bylo těch 80, jako jo. Takže opravdu jako to bylo něco, co jsem hodně, hodně, hodně zvažovala. Nicméně nakonec jsem se rozhodla, že do toho půjdu, že to bude takovej dárek ode mě, pro mě vlastně za celý ten proces toho těhotenství, toho porodu a toho, jak jsem to vlastně jako dobře zvládla i s diabetem, s cukrovkou, s autoimunitním onemocněním, vlastně štítní žlázy, že vlastně Nikolásek je v pořádku, že jsme to tak nějak jako zmákli a v uvozovkách, že bych se za to chtěla odměnit. Já jsem si chtěla kupovat nějaký dárek jako za porod, přiznám si, že jsem to spíš jako viděla na nějakou kabelku nebo tak, protože jsem říkala, já bych si tak strašně přála kabelku od Chanela. No tak místo kabelky od Chanela, tyjo, budu mít zuby. Takže jsme věděla, že do toho prostě půjdu. Chodila jsem tam samozřejmě jako na návštěvy, na různý jako rentgeny, otisky a tak dál. Já už tady tuhletu akci řeším prostě několik měsíců, řeším to vlastně od podzimu minulého roku. No a dneska 12. února je ten den, kdy tam vlastně jdu na nasazení takových jako attachmentů, takový prostě všechny body na zuby, dají mi ty rovnátka, které už jsou pro mě vyrobeny, už jsou dovežený tady do České republiky a ukážou mi vlastně celý ten proces, to se po mně bude chtít, budu mi samozřejmě upravovat nějak jako ty zuby a tak a no, jsem z toho prostě nadšená a nervózní a je to celý pro mě takový jako hrozně smíšený pocity. Jsem jako nervózní, ale vlastně se těším, ale nejsem prostě naivní. Vím, že to bude jako obrovská změna, která bude chvilku trvat, než si na to zvyknu, že to třeba bude prostě bolet, že se budu muset zase naučit jako trošku jinak mluvit, abych tady na vás nešišlala. Což se přiznám, že je něco, z čeho mám jako obrovský takový strach nebo respekt, protože já si myslím, že jsem typ člověka, co dokáže docela jako přijatelně mluvit nebo takhle zapnout kameru a o něčem povídat, jako nedělá mi to problém. A byla bych hrozně nerada, kdybych najednou se ze mě stala prostě nějaká šišla, který nikdo nebude rozumět, protože to bych jako na ten YouTube ani nemohla natáčet. Takže věřím tomu, že si to sedne, protože už jsem sledovala několik holčin, co vlastně tyhle rovnátka měly a třeba ten první týden to bylo takový jako složitější, ale potom si to sedlo. To je i důvod, proč vlastně natáčím takhle teďka dopoledne předtím, než tam mám jít, protože já tímhle mým povídáním nejspíš asi ukončím i tenhle vlog, protože si chci dát teďka třeba ty 3-4 dny prostě pauzu, abych se na to zvykla, abych se s tím naučila mluvit a abych už potom do dalšího vlogu jako s váma mohla normálně komunikovat. Takže jsem si říkala, že musím využít toho času, dokud rovnátka ještě nemám a můžu takhle jako normálně prostě si s váma povídat, tak abych to natočila.
No, takže to je vlastně takhle teda na úvod ten příběh, na co jdu, co mě trápí, proč ty rovnátka jsem třeba neměla dřív. A teďka bych se chtěla zaměřit ještě na takový, jako řekněme, jedno téma k těm rovnátkům, který jsem tady chtěla otevřít, ale čekala jsem na vhodnou chvíli a ta se myslím, že zrovna teďka nastala. No, jak už jsem teda tady řekla, naznačila, tak opravdu jako téma zubů je pro mě jako velký téma, citlivý téma a věřím tomu, že každý z nás má takovej nějaký ten jako takovou nějakou tu bolístku nebo to místo, kam vlastně, když se trefíte, tak zasáhnete jako hodně hluboko. Já jsem to samozřejmě nikde nezdílela, prostě to ví moje nejbližší jenom okolí, že ty zuby jsou pro mě taková jako hodně velká věc. Já, když mi na sobě něco vadí, tak se to snažím změnit, je mi to jako přirozený, nejsem úplně typ člověka, který by si jenom jako stěžoval a nic pro to nedělal, což je důkaz i to, že vlastně, když jsem byla teda opravdu extrémně tlustá a obézní, tak jsem se dokázala hecnout a ty kila prostě zhubnout. Nebo když jsem měla úplně totálně zničený, prostě upadaly mi prostě vlasy pryč, měla jsem je spálený, zničený, tak jsem se hecla a začala jsem studovat vlastně jako, co ty vlasy potřebujou, co jim nemám dělat, jakou péči si mám koupit. A dala jsem tomu několik let, fakt jako spoustu prostě času, energie, financí, abych vlastně zase vrátila ty vlasy do původního jako stavu, v jakým byly. Takže jsem jako člověk, který se úplně nevzdává a který opravdu, když mu něco jako nevyhovuje, teďka se teda bavím jako o vzhledu, ale jako obecně, tak se to snaží změnit. No a docela mě jako zasáhlo, že před nějakou dobou se tady objevil právě komentář, ten byl jako v pohodě, nějaká slečna se mi tam ptala, jako jestli jsem někdy neuvažovala nad rovnátkama, tak v té době já už jsem to samozřejmě všechno jako měla rozjetý a řešila jsem to a věděla jsem, že ty rovnátka mít budu, ale nechtěla jsem o tom mluvit, takže jsem napsala jenom jo, jako uvažovala. A přemýšlela jsem nad tím, že jsem si říkala, tyjo, ale jakoby, co tý paní nebo tý slečně tohle to dá, jo, že jí odpovím buď ne, neuvažovala, anebo ano, uvažovala. A to je vlastně jako všechno. Nicméně se k tomu přidal ještě jeden komentář, kde zase paní slečna, nevím, trošku jako přitvrdila a psala tam něco ve smyslu, teď budu fakt jako parafrázovat, že by jí to taky zajímalo, že vlastně jako místo toho, abych utrácela prostě tady za sady na gelový nechty anebo za drahý rtěnky, tak bych si měla nechat jako narovnat zuby, že to kazí mu celkovou jako image. A přiznám se, že jsem jako na ten komentář tak jako koukala a říkala jsem si, hej, jako vůbec tomu nerozumím. Nerozumím tomu, jak někdo vlastně úplně cizí, koho vůbec neznám já a kdo vůbec nezná mě, mi jako nějakou takovou věc může napsat. Protože jsem přesvědčena o tom, že ať už má člověk jakýkoliv, řekněme, defekt, nebo nevím, jak to mám nazvat, nějakou prostě věc, se kterou na sobě není jako spokojený, tak věřte tomu, ten člověk to ví. Jo, jako prostě, když je někdo extrémně obézní, tak on to ví, že je tlustej. Když někdo nemá vlasy, tak on to ví, že ty vlasy nemá. Když někdo šilhá, tak to taky ví. A stejně tak člověk, který prostě nemá hollywoodský, prostě rovnej, nádherný úsměv, tak to ví, že ty zuby jsou třeba křivý. Ale jako co mu pomůže, že se ho na to někdo takhle jakoby zeptá a vlastně zhodí ho a urazí ho. Protože já jsem nad tím přemýšlela v kontextu těch mých zubů a říkala jsem si, tyjo, tak počkat, tak paní teda mi tady projevila tady tenhle ten svůj názor a jako pokud já s tím nic dělat nechci, tak je to pro mě vlastně totálně jako bezpředmětný. Je mi vlastně jedno, že někdo cizí si myslí, že moje zuby jsou špatný a měla bych si je narovnat. Nebo s tím něco dělat chci, ale z jakýhokoliv důvodu prostě nemůžu. A napadají mě tady hlavně dva důvody, třeba u těch zubů. První je fakt jako strach. Někdo opravdu se bojí zubařů, bojíte se té léčby, bojíte se trhání zubů, bojíte se toho, jak to bude bolet, jaký bude ten obrovský prostě nekomfort, protože to si řekněme na rovinu, ty rovnátka, které budu mít já, tak to nejsou rovnátka, které prostě máte železa napevno a vlastně jsou tam stále. Já budu mít vlastně nasazovací jakoby rovnátka, který musím mít 22 hodin v rámci těch 24 hodin, co je den. Můžu si je, nebo musím si je sundávat vlastně jenom na jídlo a na čištění zubů, a jinak je musím mít pořád nasazený. Kdykoliv se budu chtít najíst, tak ty rovnátka vyndám, najím se, pak musím vyčistit tu folii, musím vyčistit svoje zuby a zase to nasadit. Takže opravdu jako ten diskomfort toho nošení je jako obrovský, jo. Nebo třeba pití kávy, to samý, jakoby, jo, s tím spojený, nebo prostě nějaký suroviny nemůžete jíst vůbec, jo. Mám malý dítě, takže já prostě jako hodně poznám, jestli si budu muset ještě navíc k tomu všemu třeba 3x, 4x denně čistit zuby. Takže to mě napadá jako jedna taková věc, proč třeba člověk by do toho nechtěl jít. No a druhá věc, která mě napadá, tak jsou finance. Myslím si, že to prostě
Jako určitě spousta lidí chce mít, já nevím, chce si nechat předělat prsa, chce si nechat udělat zuby, chce si nechat navázat vlasy, nevím, cokoliv, chce jít na liposukci, nebo nevím, prostě opravdu jako cokoliv. Chce jít na operaci s očima, protože třeba nechtějí nosit brýle, chtějí prostě vidět bez brýlí. Ale jako ta finanční náročnost třeba toho, co podstupuju já, je tak jako velká, že věřím tomu, že jako spousta lidí prostě si to nemůže dovolit. Paní mi tam psala něco o 50 tisících, no tak já bych jenom chtěla říct, že za 50 tisíc jako mi neudělají ani ty železní rovnátka, to je tak jako směšná částka, že... No prostě, jakoby, přišlo by mi to hrozně líto, bylo by mi hrozně líto, kdyby mi jako někdo něco takového napsal. Já bych to věděla, chtěla bych to změnit, ale prostě bych to změnit nemohla. Takže tím člověk vlastně jenom jako ublíží. No a nebo je potom ta třetí situace, ta, která byla u mě, že mi to paní napsala. Já už jsem to teda několik měsíců řešila, věděla jsem, že vlastně na začátku roku, buď na konci teda ledna, nebo na začátku února, už vlastně zahájím tu léčbu a bylo mi to vlastně jako jedno. Jenom jsem o tom nechtěla mluvit, nechtěla jsem nikomu nic vysvětlovat a chtěla jsem to světu sdělit, až na to budu připravená já a až to budu chtít sdělit já. Takže si říkám, ty lidi, prostě buďme k sobě jako ohleduplní. Jako nedělej mi druhým takovýhle věci úplně zbytečný jako šťouchance a urážení nebo prostě zhazování druhého člověka. Ono to je jako lehký podlehnout tomu, že každý, kdo jde vidět nebo koho potkáte, kdo natáčí na YouTube nebo kdo prostě nevím cokoliv, kdo prostě pracuje na nějakým, nevím, personálním třeba oddělení, kdo se potkává s lidma, nebo nějaký obchodní zástupce, nebo prodavačka, kdokoliv, že prostě musí vypadat dokonale, že všichni musíme mít prostě 90, 60, 90, všichni musíme mít prostě dokonalý, dlouhý, hustý vlasy, a bezchybnou pleť, žádný prostě pupínek, krásný rovný zuby, nádherný velký oči, a krásný zdravý nehty, jako tak to prostě nefunguje. A když se člověk trochu vymyká nějakému takovému, řekněme, jako ideálu krásy, ale toho daného člověka, který vlastně ten útok jako směřuje, tak hned prostě schytá jako takovýhle komentář. Takže jsem to tady jenom chtěla říct, že je to vlastně úplně jako bezpředmětný. Nemusíte se prostě tlustýho člověka ptát, tyjo, prosím tě, a ty seš teda tlustý, ty jsi jako nepřemýšlel, že by si zhubl? A nebo, a ty prosím tě, tobě tady tohleto oko ujíždí úplně na druhou stranu, víš to, že šilháš, že se nedíváš na mě? A nebo přesně, ty jo, máš takový nahoře docela křivý zuby, jako nepřemýšlela si, že by si se nechala narovnat? Co k tomu dodat? Takže to jsem tady jenom chtěla zmínit. A je to prostě přesah, nejde jenom o ty moje zuby, ale celkově prostě pojďme se zamyslet nad tím, než prostě někomu cizímu nebo i z vašeho okolí jako blízkému člověkovi něco takového prostě vpálíme do obličeje. Já opravdu souhlasím s tím, že jsou otázky, na které se neptá, který jako nemusí být vyřešený, a pokud nechceš říct něco jako konstruktivního, něco, co by toho člověka teda mohlo posunout dál, nebo něco jako hezkýho, tak radši neříkej nic. Myslím si, že někdy opravdu mlčet je zlato. No a tímhle mým povídáním jsem tak nějak jako chtěla podpořit vás všechny, kteří máte nějaký sen, a pokud si ho můžete splnit, tak ať si ho splníte. Pokud se to týká vzhledu, ať už jsou to třeba, nevím, prsa, nebo prostě chcete, nevím, nehty nový, nebo chcete vlasy, nebo chcete prostě cokoliv, jít na operaci očí, dát si rovnátka, tak ať se nenecháte zastavit tím strachem a jdete do toho. Záměrně tady právě zmiňuju, pokud si to můžete dovolit, pokud opravdu jako tu možnost máte, tak do toho běžte. A ať vás ten strach nezastaví. Je jedno, jestli to je takhle vzhled, nebo váš sen je uběhnout maraton, začít cvičit, něco zhubnout, naučit se nějaký cizí jazyk, nebo třeba tancovat, zpívat, podívat se do nějaký země, nebo nevím, vyjít na Sněžku. Jakýkoliv sen takhle máte, tak fakt to za to stojí, abyste do toho. Samozřejmě je potřeba si vždycky, nebo v téhle době mám pocit, že je potřeba si někde ukrojit, nějaký peníze si třeba našetřit, abyste si ten sen mohli splnit, nebo pokud to není třeba finančně nákladný, tak je zase potřeba si ukrojit ze svého komfortu. Z toho, že nemůžete spát do 8, ale musíte stát v 6, nebo nemůžete jít spát v 9, ale budete spát v 11, nebo budete muset jezdit do nějakého fitka třeba, nebo budete muset trénovat,
abyste třeba uběhli, nevím, 5 kilometrů nebo vystoupili na tu Sněžku, ale to tak prostě je, tady ty velký jako životní milníky a zlomy jsou vždycky spojený prostě s nějakou jako obětí. Kdyby to všechno bylo tak strašně snadný, tak to dělají všichni. Jo, když někdo měl tendence zhazovat ten můj úspěch s tím hubnutím, tak jsem říkala, tyjo, kdyby to bylo tak strašně snadný zhubnout, tak po světě chodí jenom hubení lidi, jenom hubení krásní lidi, nebyli by vůbec žádní tlustý lidi, nikdo by se netrápil tím, že má kila navíc, nemuseli by být žádný diety, žádný kalorický prostě deficity, tabulky, prostě nic, byli by všichni strašně spokojení. Takže já jsem si vědoma toho, jak je to někdy jako strašně náročný a těžký. A třeba i já teď, já tady sice sedím, povídám si s váma, směju se, protože je to něco, co jsem si jako strašně přála, je to splněný mýho obrovského snu, ale na druhou stranu se jako taky bojím. Je to prostě, budu k vám zcela upřímná, jo? Taky mi napadaly myšlenky, jestli ty peníze se nedají použít jako líp a jinak, třeba pro celou rodinu, nebo jestli už na to nejsem stará, jestli opravdu ten efekt bude takovej, jako já si přeju, jestli tu cestu vlastně vůbec jako zvládnu, jo? Protože opravdu jako je to úžasný, že ty možnosti máme, že budu mít vlastně rovnátka, který vůbec nepůjdu vidět, protože to budou folie na mých zubech, že mi to tak rychle srovná ty zuby, ale jako to čištění, ta bolest s tím spojená, samozřejmě všechno to kolem, jako jestli to budu zvládat se starostí o Nikoláska, potom až se ukončí ta léčba, tak stejně budu mít prostě podlepený zuby drátkama, budu muset mít několik let noční rovnátka, jo, je to jako, není to prostě sranda a člověk to tak jako v sobě nějak řeší a zvažuje, takže jako nenechte se tady zmást tím, že tady jako jsem jako strašně happy, tak je prostě v sobě, mám docela malou dušičku a jako jsem v očekávání, jaký to bude. Ale i to je ten důvod, proč tady s váma chci sdílet a sdílím to právě teď, pár hodin předtím, než úplně se jako to zahájí a začne to, abyste věděli, že v tom když tak nejste sami. Takže jsem vás takhle chtěla podpořit a doufám, že to moje povídání třeba bude mít nějaký přesah i na vás. Že opravdu jako běžte za tím svým snem, třeba to nějakou dobu bude trvat, já jsem na to musela čekat až takhle do dospělosti, ale že to prostě za to stojí. No, já už jsem to tak nějak jako naznačila, že tady tímhle mým povídáním tenhle ten vlog ukončím, protože si chci opravdu dát ještě tak nějak jako chvilku čas, abych se s těma rovnátkama srovnala. Ono to bude pár dnů, protože já už za pár dnů zase musím do kamery vzít, nebo do ruky vzít kameru a začít natáčet další vlog, ale tak ať si tak jako chvilku ten prostor dám a ať se nějak tak jako zkamarádíme. No, příští teda, až si zapnete vlog, tak už tam na vás bude čekat Kamča s rovnátkama. Doufám, že to nebude Kamča šišlající. Já mám obrovskou radost, že s váma můžu vlastně sdílet splnění tady toho mýho jako neuvěřitelně velkého snu. Je to pro mě opravdu jako velká událost. Je to zase docela taková jako soukromá intimní věc, ale říkala jsem si, že prostě s váma sdílím ten život, ten, co prostě se děje, z čeho jsem smutná, z čeho jsem veselá, co prostě mě naštve, nebo co děláme, a tohle je pro mě opravdu tak strašně obrovský krok ke splnění nějakého zase dalšího mýho snu, že si vůbec nedokážu představit, že bych o tom tady neměla povídat a hlavně jsem si fakt říkala, že třeba to tak jako pošťouchne i vás, že se pustíte do splnění toho svýho snu. Mějte se krásně, na příště se na vás budu moc těšit, pokud jste tak neudělali, tak vás poprosím o odběr, no a to je za mě asi teďka teda všechno. Mějte se krásně. Ahoj.